Kam chodíš k holiči, Petře, v době koronavirové? Ale abyste viděli Petra Kopštajna, jak vypadal v roce 2010, tak vám tady pustím krátké video. Nebude to moc o lítání, ale bude to o tom, jak Petr Kopštajn před našimi kamerami pouzoval v roce 2010. Žlutá zóna. Ano, umím mluvit prostě, to je pravda, to je pravdivý. Začnej do tuhého. Tady nahoře vidíš, že nám skočila červená. Biftek nebo brokolice? Brokolice. iOS nebo Android? Rozhodně iOS. Pravice nebo levice? Pravice. Holky nebo kluci? Dalo se v Airaceu už nějak švindlovat? No tak určitě se dalo. Možná můžeš působit na některý lidi jako divný pavouk, který je prostě někdy takhle vysmátej a někdy vlastně úplně takový Jekyll a Hyde. Myslíš? Tak jak to je? Nemyslím si, že mám jako nějaký dvě rozdílný tváře teda. No, to Jekyll a Hyde taky nevědí. Někdy tě vidím radši, když jsi milej, někdy tě vidím méně radši, když máš blbý řeči, ale to je normální, ne, si myslím. Petře, proč nereprezentuješ Českou republiku v letecké akrobaci? Koho by akrobatičtí rozhodčí, což je samozřejmě téma samo o sobě, ohodnotili lépe z tvého pohledu? Petra Kopštejna v letadle Martina Šonky nebo Martina Šonku v letadle Petra Kopštejna? Samozřejmě aniž by věděli, že jste si letadla prohodili. A na semaforu nám naskočila žlutá, to znamená, že se dostáváme trošičku více do pohody. Vážení přátelé, já už se vám mohu přiznat k tomu, že tady popijím na počest Petra Kopštajna, i když možná už jsem to řekl na začátku, šumivé víno. Petr Kopštajn, kterého teď znovu zvu zpět do vysílání. Se dostvědčil. Pije teda co? Ty jsi říkal vodu. Já piju vodu, Míro. A než teda začneme, všechny samozřejmě strašně moc zdravím. Všichni mi moc chybíte. Můj tým převážně. Karel, Pája, Martin, všichni. Takže to je na úvod. Tak úplně na úvod, aby bylo vidět, v jakém módu poběží tato žlutá sekce. Tady vidíte, že vlastně máme žlutý semafor. Přepnu to na žluto. Zde ještě nebudou otázky úplně na tělo. I když já tady mám připravenou první, abyste viděli, jak se to... Tak kam chodíš k holiči, Petře, v době koronavirové? No já už dlouho to řečím sám. A hele, je to práce, člověče, pomalu víc, než bych schovat k holiči, takže já to mám jednoduchý v koronakrizi. A stříhám i děti teda. Stříhám malýho, malou, takže v pohodě. Ale abyste viděli Petra Kopštajna, jak vypadal v roce 2010... Tak vám tady pustím krátké video. Nebude to moc o lítání, ale bude to o tom, jak Petr Kopštajn před našimi kamerami pouzoval v roce 2010. Žlutá zóna. No Petře, to byl poměrně jiný model se střihu. Toho já neznám, hele, toho kluka. to jak už není pro mě, no, popravdě. Jaký byly, Petře, tvoje představy o světě velkého leteckého sportu a jaká byla realita? Ten svět byl nádherný, popravdě strašně mi chybí a bylo to mnohem hezčí, ještě než si člověk vůbec dovedl představit, protože jako zažít tohle bylo pro mě to, co jsem si vždycky přál, a ta realita byla ještě někde úplně jinde. Setkat se s tou partou lidí, která mi taky strašně chybí, byla to naše druhá rodina a ten život jako je trochu chudší, tady o ty lidi, se kterými jsme se pravidelně stýkali.
Já jsem možná směřoval ne úplně třeba k tomu e-raceu, ale obecně. No. Prostě ty jako řeknu mladý kluk, který v nějaké fázi se rozhodl, že bude nejdřív třeba dejme tomu výkonnostním sportovním pilotem a potom profíkem, tak si měl určitě nějakou představu, jak to bude v tom světě toho leteckého sportu fungovat a pak si skutečně do něho přišel. Tak takhle to myslím, jako řeknu ten mladý kluk s, možná s naivními představami a ta realita, se kterou ses potom na letišti potkal. No tak popravdě já jsem o tom naivně nikdy moc nepřemýšlel, ani jsem moc nepřemýšlel obecně o tom, jako jaké to je tam, jaké to je teď. Já jsem šel nějak za tím cílem, šel jsem tou cestou a ta byla krásná a je, takže jsem nějak úplně neuvažoval, jestli to je víc profi, méně profi, než jsem čekal. Samozřejmě je to sport, který v té době, když jsem začínal, tak byl poměrně drahý, ale zároveň ta jeho visibilita byla relativně nízká. Díky tomu e-raceu se, myslím, povedlo ten sport hodně dostat mezi diváky, mezi lidi a já jsem hrozně rád, že jsem toho mohl být. A ta realita jako versus očekávání, já jsem asi žádná neměl. Jako myslím si, že člověk tak jde a ty věci se dějou a to bylo v případě v mém létání. Jaké to bylo stát se vlastně reprezentantem v letecké akrobaci po té, co si dejme tomu prošel těmi nižšími kategoriemi, když ty jsi vlastně v kategorii Unlimited byl poměrně rychle? No, tak já jsem si říkal, že nějak není na co čekat, no. Že čím víc člověk toho propálí, tak tím jenom to díl trvá. Ne, já jsem měl štěstí, že v době, kdy jsem mířil do Advanced, tak jsem požádal Stana Bajzíka, jestli bych nemohl létat vlastně na stroji české reprezentace na suchojí 29 a následně pak Huey na 31. A za to jsem hrozně moc rád za tuhle šanci, ty stroje byly báječné a bez nich si myslím vlastně, že by nebylo nic potom. A pak vlastně po relativně krátké době jsem nějak dospěl k závěru, že to je super, ale že to je dost daleko na to, abych na trénink dojížděl 333 km, si pamatuju, že to bylo z Varů do Třebové, a že je potřeba se tomu věnovat velmi intenzivně a ten trénink udělat tomu nějakou strukturu a dělat to na nějakých pravidelných intervalech, nebýt závislý na tom, jestli ten stroj je nebo není k dispozici. A tak jsem se rozhodl veškeré peníze volné v tu dobu investovat do nákupu stroje, který v tu dobu nebyl vůbec obvyklý a pokud se nepletu, tak vlastně to je v privátních rukou stále jediný stroj v Čechách, ale ta investice si myslím, že se vyplatila, protože ta výkonnost potom jsem sám cítil, že když člověk může trénovat na svém a je to blízko domova a plus ještě jsem vlastně se domluvil s Klausem Schrottem, což byl dvojnásobný mistr světa ve freestyle, mistr Evropy ve freestyle, světoznámý akrobat a v tu dobu i účastník e-raceu, tak vlastně to bylo to něco, co mě hrozně posunulo, že jsem měl od koho přebírat a spoustu informací jsem dostal i vlastně v Moravské Třebové, kde jsme trénovali s Viktorem Čmalem, jezdili jsme do Ameriky dvakrát ročně přes zimu, kdy se tady moc nelétalo trénovat a ty investice se potom tak nějak asi vyplatily, to vypadá. No. Já jsem do toho byl blázen a prostě jsem chtěl být v letadle, učit se od co nejvíce lidí, získávat informace a zkušenosti. A hlavně být pod někým veden, kdo na vás dohlíží, aby vám řekl, hele, tohle si myslím, že není úplně správně, tohle nedělej a nelítat tak, jak já říkám, někde za bukem, no, protože to se člověk zaprvé vůbec nic nenaučí a když se na ní nikdo nekouká, nebo si nesedí v letadle, si myslím teda já osobně, alespoň spolu do akrobacie. A nikdo na vás nedohlíží ani z toho bezpečnostního pohledu. Že to jsem měl štěstí, že vždycky většinou jsem měl někoho na zemi, byť samozřejmě člověk potom sám jako trénuje, to není, že by. Ale v té fázi, kdy se někam posouváte, kdy se chcete něco dozvědět, tak si myslím, že to bylo klíčové, že jsem mi narazil na dobrý lidi a spřátel jsem se s Klausem. To si myslím, že mě posunulo asi úplně nejvíc. Klause Schrotta bohužel tady na žádném videu nemám, ale mám tady jedno video, které podle mě tebe, no nevím, jestli potěší, ale určitě vzpomínáme, jako určitě zavzpomínáme, ale myslím si, že nakonec potěší. No, já ho pustím a jsem zvědavej na tvoji reakci. Oranžová vlna, no. Je to tady. Oranžová vlna, už je to tady. A bude hůř, Petře, bude hůř. A rychle, Marťo, rychle. Jedna. A tlač.
To je jedno. V tomto případě to je jedno. Uf! Toužím 2.10 a možná momenty, kde jste nevěděli, že jste zaznamenávaní, tak ano. Je tohle to i ten svět toho velkého leteckého sportu? Ano, umím mluvit prostě, to je pravda, to lidi ví. Ne, to byla nádherná doba, Starobajzík, ten nás toho strašně moc naučil a obětoval svůj soukromý čas a to bylo, myslím si, jedno z nejlépe obsazených mistrovství z pohledu toho českého týmu. Nás byl se nepletu 8 v Unlimited. Vlastně vítala Martin Vecko, Honza Adamec, Honza Červenka a Honza Rozlivka. Bylo nás tam jako opravdu hodně a Martin se tu dobu vracel nějak z Erasu, takže kompletní sestava. Nikde nás nebylo předtím ani potom víc. Marek Hika taky měl svou velkou premiéru. Ten jasný. To je... Máme tady ta první dotaz, já bych ho dal. S jakými českými piloty Petra pojí přátelství, jakože doopravdický přátelství. Možná na to teď můžeme narazit, nebo se vrátit k tomu videu, tak třeba z té reprezentace, nebo i s dalšími českými piloty, tak koho by si vlastně nějak vyzdvihl? Já jsem si jistý, že ostatní se neurazí. Ne, tak já myslím, že všechny, protože to je taková, to je asi otázka, kterou nejde zodpovědět jako odpovědí jedním jménem, to ta skupina lidí, kterou jsem potkal během létání, je ohromná. Popravdě tenhle rok byl právě dost smutný, protože jsme se s nikým moc neviděli, neviděli jsme se s nimi na airshow. A jsem za každého rád, samozřejmě hodně jsme trénovali právě s tou partou Marek Hika, Martin Šonka. A pak následně v tom našem týmu jsem byl vlastně s Martinem Nepovímem, manažerem Flying Ghost, který s námi cestoval, s Pavlem Jiránkem, plachtařem, který byl v tom týmu celou dobu a je s Toužimi. Takže těch lidí, kteří se v tom životě nám objevili, je hodně a já na všechny vzpomínám dobře. To jako nejde asi úplně vystihnout nebo vyzdvihnout jenom jednoho člověka. A mám tu další dotaz od Mirka Hody. Podávají se lepší výkony třeba pod soutěžním tlakem ve stresu nebo naopak, když se člověk soustředí, nebo naopak v pohodě při tréninku, nebo jak se dá dostat do zóny, kdy se vše daří. Existuje nějaký akrobatický flow, to doplňuji už já, vlastně otázku. Tak rozhodně ano, no samozřejmě proto, aby to všechno fungovalo a to flow mohlo nastat, tak teď všechny věci musí zapadnout do sebe. My třeba co se týče v té akrobaci, ta komplexnost toho je právě to na tomto těžké a nikdy to není stejné, nedá se na to úplně připravit. Po každé je to trochu jinak, ale třeba v té sezóně 2017 jsme to zažívali dost často, protože technika fungovala, tak nějak zapadalo všechno do sebe, ten tým fungoval skvěle a nám se dařilo. Takže tam v té třeba sezóně 2017 si myslím, že to dopadlo dobře vždycky, když jsme potřebovali, ale to je všechno asi dost individuální. No. Já si myslím, že výkon pod tlakem podávat stejně jako v tréninku je obecně problém každého. Každý si na to najde svoji cestu, jak se s tím vyrovnat. Určitě se lépe létá v tréninku než v závodě, ale se v tom závodě už potom člověk ví, že to je na ostro a že už není druhá šance, což někomu může stresovat, někomu to pomáhá se vlastně koncentrovat líp, takže jsem jde uprostřed. Nemám s tím úplně problém, ale ten motorsport je o tom, že to není jenom o tom člověku, to není jenom o tom, jak se já nastavím, ale to o tom, jak fungovalo počasí, tým, aby to taky měl člověk štěstí, navíc létáte proti někomu, kdo taky má nějaké svoje, nejednou mu to jde, jednou nejde, takže není to jenom o nás, ale o té technice okolo hodně. Petr Filip, měl bych dotaz na Petra. Jaká je z tvého pohledu nejlepší fyzická příprava na soutěžní akrobaci? No létat. Určitě létat, co nejvíc. Já teda v dobách, kdy jsem nalétal třeba 70 hodin, a to byl teda, to jsem nalétal teda jeden rok, 70 hodin v akrobaci, tak jsem vlastně cítil ten největší posun. Je to o penězích, samozřejmě i dneska já přemýšlím, jestli
létat, nelétat, když to člověk vlastně platí z vlastních prostředků ten benzín a každá ta minuta stojí obrovské peníze, ale to létání je na to nejlepší cesta. Já jsem teda, nevím, jestli to vůbec jako takhle nazvat, ale trochu jsem díky kamarádům tady z Karlových Varů přičuchl k triatlonu, takže tak nějak hodně sportu teď s nima a to mi teď přijde, že je úplně ideální příprava, že když se člověku nechce na kolo, tak jde plavat, když se nechce člověku plavat, tak zase jde zaběhat a funguje to výborně. Takže to už dělám teď nějak půl roku, účastnil jsem se nějakých dvou tady mini závodů a je to hrozná sranda. Jsem skončil někde spíš té druhé polovině, ale byla to legrace a hrozně mi to baví. Ale to létání si myslím, to nejde nahradit, ta tolerance nejde jinde získat, opravdu. A jeden dotaz ode mě, já jsem se ptal už ve 2.14. Gdyni, jestli už tě vlastně lidi v Sámošce zdravějí a poznávají. Tenkrát si říkal, že ne. Změnilo se to nějak? No, tak trochu jo. Já si nemyslím rozhodně, že jsem nějaká slavná osoba, to v žádném případě, ale třeba tady v tom regionu se o tom mluvilo a je to příjemný, není to rozhodně pravidlem a rozhodně bych neřekl, že mi lidi jako poznávají na potkání, to ne, ale xkrát se mi to stalo a je to vesměs příjemný, jsou to lidi, kteří tomu létání fandí a třeba to i k tomu létání přitáhlo. A vesměs slyším jenom jako pozitivní věci na to, žádná negativa. Bohuslava Jiránková, zdravíme, stoužíme. Zdravím Bohunku, zdravím. Rostě Kopecký, jak to vidíš příští rok s Airshow? Plánuje se už něco nebo pořadatelé stále čekají kvůli covidu? Děkuji Rostě za dotaz. Právný dotaz, zdravím Rostě. A dlouho jsme se neviděli. Já si myslím, že to všechno záleží, jaká bude situace a pevně věřím, že bude, protože tahle sezona, jak jsem už říkal, jako z pohledu finančního a z pohledu obecně tréninku byla špatná, ale plánujeme už příští rok. Někteří pořadatelé přehodili tu Airshow na rok 2021 s pacienty v zahraničí. Jsme v kontaktu s těmi, co plánují letošní rok a já věřím, že se situace uklidní a byť si myslím, že těch Airshow třeba nebude tolik, jako bývalo v minulosti, a tak ale určitě snad jich bude dost. Další dotaz, který jsem tady, nebo další dotaz, který je můj. Já jsem se chtěl vždycky zeptat a nikdy vlastně na to nebyla nějak příležitost. Vlastně Přerod, řekni něco víc jakoby o těch svých podnikatelských aktivitách, vlastně nebo o tom, to není nic, jako o čem by se nemohlo hovořit. Tak prostě, co ty si, dejme tomu, vystudoval a čemu se zvěnoval, aby ti to, dejme tomu, umožnilo se vyvinout tak, aby si mohl uspořit peníze na to, koupit si kvalitní aero, létat akrobaci. Prostě, na čem si dřel, aby jsi mohl potom ty prachy utratit za lítání? No tak já jsem studoval vysokou školu ekonomickou, matematické modely v ekonomii, a pak jsem pracoval už při škole od třetího ročníku v televizi Nova na oddělení kontrolingu. A ještě v době, kdy tam byl pan Železný. A to byl vlastně můj začátek a pak jsme společně s jedním rodinným příslušníkem založili agenturu práce, to znamená personální biznis, a to jsme nějak rozvíjeli od nuly do nějaké etapy a tím jsem se vlastně živil celou dobu, takže tak. Ale já nevím přesně úplně, jako co myslíš, Míro, za otázku, ale normálně jsem pracoval, no, od rána do noci a do toho se snažil nějak nadspat létání, což nebylo úplně jednoduchý, takže tak. Já jenom narážím, možná to třeba diváky nezajímá, ale ty jsi v jistou dobu předběhl podle mě dobu, protože se z té personalistice a tomu trhu práce věnoval ještě dřív, než přišly nějaké takové ty portály, burzy a podobně. Takže vnímáš to taky tak, že jsi prostě v pravý čas uhodil hřebíček na hlavičku? Tak snad jo, no, já doufám. Tak byla to jiná doba. My jsme patřili vždy k těm, co se snažili v jeden čas třeba i přes tisíc zaměstnanců, ale snažili jsme se, aby vždy všechno bylo tak, jak má být. Nepatřili jsme k těm společnostem, o kterých se hovořilo ve zprávách. Jsem ten biznis viděl ve Spojených státech, jsem tam studoval a připadalo mi, že tady je taková díra na trhu a tady jsme se shodli
mým společníkem, s mým strýcem, že by nebylo špatné se do toho pustit a že jsme se do toho vrhli po hlavě, teda hlavně já, a že on žil v cizině. No a zbytek znáte. Petře, hodinka 10, povídáme si, a ty jsi přežil žlutou fázi rozhovoru. Dobrý, ne? Zatím dobrý, ale mám připravenou ještě tu červenou. Tak myslíš, že jsi dostatečně zahřátej a můžeme jít na tu červenou? Jasně. Začnej do tuhého. Tady nahoře vidíš, že nám skočila červená. Ty už se začínáš potit. No, na červenou se nejezdí. A já ti teď budu klást dotazy, které možná můžou být těžké je vlastně zodpovědět, nebo složité, nebo se ti na ně nebude chtít odpovídat. A proto, aby si mohl odmítnout odpověď, tak ti tady dávám 3 životy. Ale věřím, že vlastně celý zbytek přežiješ bez toho, aniž bych ti je musel takhle, škrtnout. Ve chvíli, kdy máme 3x tady nahoře, tak rozhovor končí. Okamžitě. Opravdu, ale vypadáme teda, Míro. Hele, pojďme na to, já z toho nebojím. Ať nezdržujeme diváky, ať se bavíme o něčem příjemném. Přesně tak. Jdeme na to. Takže dáme úplně rychlý rozstřel, jo? Pivo nebo víno? Tak, víno. Víno. Biftek nebo brokolice? Brokolice. Whisky nebo slivovice? Ani jedno. To nemůžu. Dobrý, ale odpověděl jsi. Whisky. Mac nebo PCčko? Mac. iOS nebo Android? Rozhodně iOS. 6-litr nebo elektromobil? Elektromobil. Pravice nebo levice? Pravice. Holky nebo kluci? No to rozhodně holky teda. Blondýny, zrsky nebo brunety? Brunety. No Petře, první částí si obstál bez ztráty bodů. Odpověděl si na všecko a já ti za to děkuju. Tak a teď pojďme teda do toho, to byla taková rychlá rozehřívačka. Pojďme na seriózní dotazy. Air Race. Pojďme se vrátit do Air Race. V této chvíli je to, řeknu, závod ve standby módu. Dalo se v Air Race už nějak švindlovat? Případně jak? No tak určitě se dalo a dovedu si představit a byly důkazy o tom, že se švindlovalo. My jsme byli ty blbci, co jsme nešvindlovali, ale ne, dělám si srandu, samozřejmě. Myslím si, že každý mohl využívat nějaké té šedé zóny, kde to vlastně třeba ještě nebylo zakázáno a samozřejmě každá desetina se počítá, takže já bych to nebral jako švindlování, ale využívání, jako je to v každém motorsportu ve Formule 1 toho, že ta věc třeba je nová, ještě nikdo nezakázal nebo ji nikdo jiný nevyužívá a o tom to je. A v tom Erisu to bylo podle mě hodně o tom, co člověk vymyslel, na co přišel, co bylo možné využít a nebylo to zakázáno. Jako švindlováním bych to nenazval. Já nemám informace o tom, co dělali ostatní týmy. Je pravda, že mezi rokem 2017 potom ty letadla v 2018-2019 teda brutálně zrychlily, hlavně ty americká letadla. Jako čím to bylo, jestli tak se strašně zlepšili piloti, nebo jestli to letadlo bylo lepší, ten motor, to nechci nikomu šát do svědomí, ale je pravda, že ty první 2 roky si myslím, že ty rozdíly byly mnohem menší a pak se ty nůžky trochu rozevřely. A myslím tak si, že jako tou technologií, teda nemyslím si, že by někdo létal jako mnohem hůř. A to neříkám kvůli tomu, že jsem se pohyboval v té druhé půlce. Můžeš být konkrétnější? Popsat tu šedou zónu? Prostě v čem se dalo, nebo v čem se dalo v nějakém momentu říct, tak třeba teď to riskneme. Oni to třeba nebudou kontrolovat zrovna. Tak jako myslím primárně třeba říct, že ten Air Race je o tom, že se létá v nějaké trati a ta trať musí být proletěna čistě. A teď je to vlastně na tom pilotovi, jaké to riziko přijme, že třeba na typickém příkladě climbing in the gate, to je obrovská časová výhoda, když člověk začne tak nějak zatahat
těsně za ní nebo vlastně už v ní, protože ten impuls musí přijít třeba už lehce před tou bránou. A co jsou ty rozhodčí schopni akceptovat? V tom jsem viděl největší rozdíl, co vlastně těm pilotům jako vlastně projde nebo neprojde. Je tam ten lidský faktor, kdy to rozhoduje nějaký rozhodčí, který máčkne nebo nemáčkne. Ano, musí se na tom shodnout nějaká skupina. To znamená o tom, když ten člověk má tendenci létat jako tak, aby nedostal penaltu, tak samozřejmě je to spíš ten let, který je pomalejší. A stejně tak je to o tom level in the gate, že? Jestliže někdo tam jako to křídlo položí a okamžitě jde pryč, což je to, kam se chcete dostat, tak ta zatáčka je mnohem menší a ta trať je rychlejší. A o tom to bylo, vlastně vůbec nastavit si primárně to riziko, které chce člověk přijmout podle toho, jaký letí let, jak na to ty třeba v té dané bráně je vidět. No a pak jsou ty technologické věci, kde každá ta věc to letadlo může zrychlit. On obecně nastavit ten letecký motor, Lycoming v těch různých podmínkách, které se mění. Nemyslím si, že ani pro ty nejlepší bylo jednoduché. Bylo to trochu vabank a nikdo úplně přesně si nebyl jistý, že ve 100% případů se povede ten stroj naladit tak, aby letal na té maximální možné úrovni. Pak vlastně v té sezóně 2018 jsme se přiblížili tomu, že jsme měli instalované takzvané ty torkmetry, kdy vlastně člověk viděl, jaký je maximální výkon toho letadla, aby se mohl k tomu nastavení přiblížit. A to třeba některé týmy měly třeba půl roku, tři čtvrtě roku dopředu a nevěděli o tom, jako Yoshi, pak Michael Gullin a tak dále. Takže to mohlo být něco, co hraje významnou roli, že oni ví, jak blízko tomu maximálnímu výkonu jsou, anebo jak ten motor naladit. Takže a zase, jsou to ohromné investice, my jsme to potom samozřejmě pořizovali taktéž, ale těsně ke konci sezóny a v roce 2019 to pak bylo zakázáno, protože se ukázalo na paradoxně našem motoru, že instalací toho torque senzoru se poškozovala kliková řídel, pak zase se ukázalo, že to tak úplně nebylo, ale ty senzory už byly sundané, investice nám nikdo nevrátil. Takže to teď ukazuje jako jenom konkrétní jeden příklad, letecká, nebo jako taková ta risk filozofie, jak létat, a pak ta technologická, kdy v něčem jste napřed a ostatní to nemají, a pak je ta zóna, asi ta černá, o které já nic nevím, do které jsme nikdy nešahali, a to podvádění úplně pro mě není, a jestli někdo dělal, věřím, že tam takový byli, ale tím nechci šádat. Jsme v červené zóně. Měl jsi někdy, a já si myslím, že jsi měl, prostě dejme tomu po nějakém závodě pocit, že něco není fér. I to v některých třeba rozhovorech zaznělo. O tomhle bych se chtěl bavit. Jo, přišlo ti prostě v e-raceu někdy něco nefér, co třeba mělo být zmíněno, ale musíš být konkrétní. Ne, tak to si nemyslím. Já jsem třeba, jestli jsem na něco takhle mířil, tak to bylo, já nevím, typicky si pamatuju příklad, kdy jsem dostal penaltu v Budapešti, kdy vlastně to bylo o postupu do Final Four, porazili jsme Kirbyho Chamberse na čas a pak jsme dostali prostě penaltu, kterou si myslím, jsme si nezaslou, ale takových případů a pilotů, kteří dostali tyhle penalty, je hodně, když ji nedostanete, měl jste ji dostat, tak se stichá logicky, když ji dostanete a zrovna se vám to nehodí a je třeba zřejmé, že to bylo na hraně nebo jste ji dostat neměli, jak se člověk ozve, ale obecně, já si totiž myslím, že všichni ty rozhodčí, všichni ty lidi, kteří ten RS dělali, létali, starali se o něj na té části aviatické, tak té organizační dělali maximum, co mohli. A já to beru jako přínos obrovský, nejenom pro mě, ale i pro tu komunitu. A nemyslím si, že tam někdo cíleně chtěl někoho poškozovat, chtěl tam někomu cíleně ubližovat. To si myslím, že se nedělo, ale je to sport a vždycky ten, co vyhraje, tak má vlastně pocit, že všechno bylo tak, jak má být. A ten, co třeba se mu ten rok nedaří, tak má pocit, že to třeba tak úplně jeho vinou nebylo, ale vždycky je to soubor x dalších faktorů. Takže nemám pocit, že by mi někdo někdy ublížil, to v žádném případě. Někdy to mohlo být třeba tam na té misce vak obráceně, ale to je spíš o tom, co člověk přeje. Ale převládá dneska rozhodně pozitivní vzpomínka. Pustím jedno velice kratonký video. Dopa se nám to tady zjevil. Je to možný nebo není? Je to on, člověče. Ahoj. Čau. Čau. Tak to bylo velice krátký video naše setkání ve Fort Worth v Dallasu. Pamatuju si to, jak jsi mě překvapil, já tě vůbec, ale vůbec nečekal, Míro. A teď moje otázka.
Protože samozřejmě zase, někdy tě člověk vidí naladěnýho takhle a někdy prostě úplně obráceně. Možná můžeš působit na některý lidi jako divnej pavouk, který je prostě někdy takhle vysmátej a někdy vlastně úplně takový Jekyll a Hyde. Myslíš? Tak jak to je? No já si myslím, že lidi, co mě znají, tak ví, že mám spíš tu srandovní stránku častější na tváři, ale ne. Tak jako není to vždycky do smíchu, že jo? To je jasný. Ale nemyslím si, že mám jako nějaký dvě rozdílné tváře teda. No, to Jekyll a Hyde taky nevědí. Někdy tě vidím radši, když jsi milej, někdy tě vidím méně radši, když máš blbý řeči, ale to je normální, ne? Si myslím. V pořádku. Kamarádství v Red Bull Air Race. Působilo to vlastně na závěr, když se končilo až dojemně, vlastně, že ta parta se strašně nerada loučila, ale samozřejmě jsem i osobně zažil momenty, kdy se prostě lidi zavírají před sebou, občas na sebe štěknou, nepodívají se na sebe, tak jak je to vlastně v takovéto sérii? Určitě to není úplně Formule 1, kde je to striktně prostě na ostří nože. No tak já si myslím, že to je hlavně o tom, že každý má, ono to možná spoustě lidem připadá, jakože to řešíme, kdo je kdo, co kdo udělal, ale na tom závodě samotné má člověk takových starostí s tím, aby měli teda popravdě těch posledních letech. A paradoxně jsme přišli teďko při demontáži a obnově toho letala na to, že strašně moc problémů, který jsme řešili v roce 2018 a 2019, kdy jsme přišli o spoustu tréninku, času a hlavně i jako toho prostoru, kde se člověk může věnovat přípravě na tu danou trati tomu závodu. Jsme ztratili s tou naší vlastně elektroinstalací, s tou avionikou, kde jsme šli špatnou cestou slovinským Elixnaven, což to není žádná negativní reklama, ale prostě na tenhle typ létání se ten přístroj nehodil a nevydržel ty přetížení. Ale my jsme nebyli schopni to vyměnit mezi těmi závody a jak se ukázalo letos, tak ta doba je poměrně dost složitá na přeinstalaci jakého letadla, pokud to má být pořádně. A vzala nám to strašně energie. Takže tím chci říct, že každý se soustředí na to svoje létání, na ten svůj závod, na ten svůj výkon, aby ten tým fungoval a je tam vždycky strašná řada problémů, aby se to letadlo složilo někde uprostřed pouště, všechno fungovalo a ještě to bylo na té bezpečné straně. To máme strašně energie, strašně úsilí. A opravdu já samozřejmě jako vím, jak třeba na konci potom létali ostatní, nebo chcete dopadnout, co nejlépe umíte. A není to tak, že by tam někdo něco jako řešil. Samozřejmě člověk chce být vepředu, že? To je jasný. A když se nedaří, tak se to nemá úplně dobrý pocit. Když se daří, je to super. Nemá moc tendenci třeba zkoumat, proč se to povedlo, což je jako velký poučení pro mě, že když se ty věci povedou, tak člověk má zkoumat vlastně i tu situaci, nejenom když se nedaří. Ale myslím si, že ta atmosféra tam byla výborná s těma lidma. Hlavně člověk je obklopen těma lidma v tom týmu a to já jsem obrovský štěstí. Ať už Martin Nepovím jako manažer, který se mnou byl celou dobu. Pavel Jiránek, který nám hrozně pomohl. Karel Hirš, který se nám staral o média. A pak Jirka Flíger, který k nám nastoupil. Bohužel pro něj v té těžké době neměl moc času na rozkoukání, ale dělal skvělou práci. A snažili jsme se všichni, jak to jen šlo a já na ně hrozně rád vzpomínám. Mám je rád ty kluky, snažil jsem se s nima vždycky mluvit na rovinu a to byla ta vaše rodina, to bylo to, co řešíte s těma jste nejčastěji, jako s těma ostatníma se zase až tak člověk nevídal, ale myslím si, že žádná jako nevraživost tam jako nepanuje rozhodně, ale na druhou stranu vám nikdo samozřejmě logicky nic neporadil, už bych dneska taky nikomu nic neporadil, kdybych byl v té fázi, že za mnou někdo mladý přijde, protože tak to jako je, že bojujete o něco, co jste získal, co jste vydobil, nějakou, nemyslím o pozici, ale o těch zkušenostech a baví se o Airisu samozřejmě. Tak to jsou věci, které vám nikdo neřekne, jako to si musíte vyzávodit a já jsem si možná naivně myslel, že ta doba stačí jako relativně krátká. Ale dneska vidím, že aby ty věci jednou se vám to povede, po druhý ne, ale aby ty všechny věci zapaly do sebe a pak to člověk dokázal využít, tak to těch 5-6 let závodění v mém případě aspoň si myslím, jako by tak vzalo. A na těch příkladech těch šampionů je to vidět, že v těch prvních sezónách, pokud se nebavím o tom, že Hannes Arch divu pánu věčnou slávu vyhrál v tom roce, kdy vyhrál, ale měl jako s odstupem nejsilnější motor a ten
Byl to fantastický pohled v Erasu, ale ten výkon jako v tu dobu nebyl regulován, tak to je jiný příběh, ale jinak jako rychle se dostat na ten vrchol je velmi, velmi složitý a ty zkušenosti jsou tam potřeba. Hannese Aercha si osobně pamatuju, ještě z Red Bull Dolomitenmenu, byl to taky jedna z velkých tváří tohoto extrémního závodu, jako organizátor a jakýsi idea maker. Nicméně Petře, posuneme se k takové, já nevím, jestli je to Pandořina skřínka, ale určitě to patří do této fáze rozhovoru a to je letecká akrobacie. A abychom ukázali, sportovní letecká akrobacie, a abychom ukázali, že si excelentní akrobatický pilot, tak si pustíme malý klípek s tvým uměním. Si pamatuju ten den. Tohle video vzniklo při tvém tréninku během našeho krátkého setkání v Toužimi v roce 2018 a já když jsem tohle video stříhal už tehdy, tak jsem si říkal, sakra, to je jako, to je fakt dobrá akrobacie. A to nechci být nekritický. Petře, proč nereprezentuješ Českou republiku v letecké akrobacii? No tak to není, že bych něco nechtěl, nebo že bych se tomu bránil. Naopak, já si myslím, že akrobacie je fakt nádherný sport a mě strašně baví. A trénuju, pokud trénuju, tak trénuju akrobacii. A i letos, byť ta doba byla slabší, jsem se snažil létat, co to šlo. Ta akrobacie je něco, bez čeho si myslím, že vůbec do toho Erisu nešlo jít, nemělo jít. A i ty původní rekrutové pocházely z akrobatu. A je to dobře, určitě je to dobře. A na ten Airy speciálně ta průprava s tím akrobatem byla strašně důležitá. Já si myslím, že to je nějaký vývoj, to nějaká cesta. Já jsem závodil poměrně aktivně a poměrně dlouho a samozřejmě je to o tom, o těch prioritách. Pokud jsem letal Airy, tak já jsem se chtěl soustředit, protože zase v mém případě jsem si všechno platil sám, musel jsem si zaplatit trénink, letadlo, přípravu a chtěl jsem se soustředit jenom na ten závod samotný. A připadalo mi to jako tříštění sil a musím říct, že ono to nevypadalo, nebo nevypadá možná zvenku, ale je to poměrně náročná věc. A já jsem taky chtěl mít prostor pro svou rodinu, prostor na odpočinek. A pokud to chce dělat člověk pořádně, tak si myslím, že by tomu člověk měl věnovat opravdu hodně času. Takže když se mi povedlo, já nevím, být 12. na mistrovství světa ve Francii, tak jsem odtrénoval zhruba 12 týdnů. A to třeba v současné době, myslím jako 12 týdnů, jako od pondělí do pátku pod trenérem. A to samozřejmě náročně jak finančně, tak časově. Tím, že já nemám sponzora, který by mi to letadlo za A zaplatil nebo financoval, tak musím přemýšlet i takhle. Takže zvažuji vždycky finanční náročnost, časovou. No a teď mi to vycházelo v tom Airisu, takže prostě jsem dělal tohle. Samozřejmě, pokud by přišla doba teď v blízké budoucnosti, že už se třeba ten Airace nerozjede, tak vůbec nedoučuju, že se rád vrátím do té akrobacie, nebo že přijde nějaká moment motivace, kdy budu chtít dál reprezentovat a rozhodně si nemyslím, že kdybych dneska na závod, že dopadnu špatně, popravdě. Takže není to tak, že já bych, při vší kritice k sobě, si nemyslím, že jsem z toho něco ztratil, z toho, jak jsem trénoval tehda, ale zase ta akrobacie šla nějak dopředu.
Spíš je to o tom, asi jako kdyby člověk dostal nějaký impuls, že třeba má někoho, s kým opravdu může trénovat intenzivně. Já proto taky potřebuju prostředí nebo s někým jako trénovat, šerovat tu vášeň. Není to jenom o tom jít sám létat a sám trénovat. A těch lidí jako je určitě dost, ale je to náročné, no, popravdě najít někoho s takovou vášní, aby se stal jako tím tréninkovým partnerem. Dříve jsme byli parta, třeba s Petrem Kouřilem jsme hodně trénovali, byť létal advance, že létal na ty tréninkové kempy, že jsem vlastně organizoval a tím pádem třeba Marek Hika občas přijel, něco jsme organizovali s Martinem, ale tak nějak se to teďko každý jede svou cestou a já to nevylučuju, že se vrátím, ale nějak teď proto nebyl úplně důvod, no, nebo jak to říci. Zatnu do toho, co prostě tady visí ve vzduchu. Ano. Je tady samozřejmě Martin Šonka, kdy ty vlastně neustále ve své kariéře seš trošičku jakoby v jeho stínu a nabízela by se otázka, že prostě třeba nechceš soupeřit té akrobací proto, že by si byl zase druhý. Ne, to určitě ne. To určitě ne. A říkám, já si myslím, že Martin díky tomu, že právě tady je, tak já jsem měl obrovskou motivaci vůbec ho porazit a měl jsem někoho, s kým jsem se mohl poměřovat, že to je v tom taky důležité. Pokud jste v zemi, kde nikdo takový není a připadáte si, že jste nejlepší na světě, jako třeba to bylo v případě některých pilotů, kde jsou tam sami v těch zemích, jako unlimited piloti, tak to jako dobře není úplně. Já to naopak bral vždycky pozitivně. Samozřejmě, že jsme chtěli všichni vyhrát, mě když se povedlo na nějakém mezinárodním závodě, třeba v té klasice Martina být před ním, nebo jednou třeba na to mistrovství, tak je to vždycky příjemný, samozřejmě. Ale to, že bych se jako založit, ne, to určitě ne. Tak jako kdybych prohrál, tak prohraju, vyhraje ten lepší, ale u mě je to dneska opravdu o tom, že mám dvě děti, které taky sportujou. Každý víkend moje dcera někde je a já zase jsem se synem někde, takže snažím se ten čas věnovat těm dětem hodně. Musím říct, že se mi to vyplácí. Je krásný sledovat zase, jak jdou tou svojí cestu a chci být u toho. Jako, myslím si, že v té akrobaci už jsem byl tak dlouho, že vlastně jasně, jestli budu 10. nebo 5. na mistrovství světa, už moc nehraje roli. Trochu cítím, že být první na světě už skoro není možný. To jsou dneska ty Francouzi a obecně ten tým jejich je tak silný nebo tak mají obrovskou podporu a jsou opravdu tak dobrý, že je skoro nemožný je porazit v našich podmínkách. A jestli jako pojedu jednou znova a budu 10. nebo 15. nebo 8. jako nevím, no. Tak nějak mi to asi přijde zbytečný, no, teďko v současné době, nebo přijde mi, že ten čas věnovaný těm dětem má mnohem větší smysl popravdě a taky chci dělat i trochu jiné věci, věnovat se trochu jiným věcem a nemít ten život jenom úplně čistě nebo tom lítání, jako aby byl trošku barevnější. Co dělají, jestli můžeš odpovědět tvoje děti za sport? Dcera dělá moderní gymnastiku a je tím úplně posedlá. Nedělá opravdu, co se sportu týče, nebo toho nic jiného, všechno směřuje k tomu a myslím si, že jí to jde. A asi dělá karate, tak ten je jako na začátku samozřejmě, to je druhák. Ale je nádherný vidět, jak jdou tou cestou a hrozně mi to baví. Samozřejmě pokud by někdy měli chuť a energie se tomu lítání věnovat, tak jim určitě rád pomůžu, ale rozhodně do toho nechci nutit. A asi jako logicky to připadá na syna, ale uvidíme, vůbec třeba ho to nemusí zajímat. Naopak, kdyby ho to bavilo, tak mu hrozně rád pomůžu a všechno mu předám. Znamená to teda, že ty jdeš za svým synem s nabídkou na to létání, si nemusíš vydělávat sám, něco ti přispěju? Ne, to určitě ne, hlavně ty letadla, se kterými já teď lítám, nebo se kterými teď operuju, tak si myslím, že vůbec nepatří jako do ruky na začátku a myslím si vlastně, že je dobře, že jsem si prošel i já tou cestou toho, že člověk lítá na těch zlínkách krásných, kde to všechno pomalí a má na všechno prostor, ty letadla jsou nezákazní, tady bych řekl, že ty extry u toho Edge, to je úplně jiný případ. A rozhodně nejsem ten typ otce, že bych jako do ničeho tlačil nebo jim nějak finančně pomáhal. A naopak jako spíš se mi líbí ta cesta skrz tu plachtařinu, ten začátek, kdy člověk získá ty návyky správný,
tom klidu a ta motorová podle mě by měla přijít později. To není jako moje cesta samozřejmě, ale myslím, že je to ta lepší. Petře, poslední otázka. Doufám, že si mě tvůj syn potom nenajde a nedá mi nabudku jako karatista, protože já opravdu sebeobranu moc neovládám. Otázka, nad kterou já jsem vždycky hodně často jako přemýšlel a chtěl jsem ji vždycky položit. Koho by akrobatičtí rozhodčí, což je samozřejmě téma samo o sobě, ohodnotili lépe z tvého pohledu? Petra Kopštejna v letadle Martina Šonky nebo Martina Šonku v letadle Petra Kopštejna? Samozřejmě aniž by věděli, že jste si letadla prohodili. No tak já samozřejmě pevně věřím, že pokud jsou to dobrý rozhodčí, takže by ohodnotili ten lepší let, což jako je odpověď, která by se asi slušela. Která by se slušela do zelené, do semaforu se zelenou barvou, ale do semaforu s červenou. Pojďme to téma těch rozhodčích a toho, že samozřejmě oni nemají vidět, kdo na té obleze je. Nicméně ten systém toho rozhodování mi přijde, že je často velice závislý na tom, že skutečně vědí, kdo letí. No tak ty samozřejmě řešíš jakoby tu českou cestu, pak je samozřejmě nějaká cesta zahraniční a tam to platí obecně, že samozřejmě to asi shodneme i s Martinem, na které se ptá, že pokud letí Francouz a ty francouzská letadla jsou vidět, tak zaprvé oni lítají fakt dobře. Lítají fakt dobře a je vlastně jedno, kdo v tom letadle sedí, protože ten styl je identický, oni si pomáhají jako tým, spolupracují spolu, rozebírají ty sestavy, byť jsou tam taky nějaký samozřejmě mezi nimi rivality logicky, tak ale se snaží jako tým fungovat a to si myslím, že je jejich největší síla, jakože, že vlastně chtějí všichni dosáhnout nějakého společného toho cíle a to se jim prostě daří. No a myslím si, že když letí Francouz, na francouzském letadle tak určitě dostane lepší zámky, ale je to vlastně přirozené, protože tak nějak jako očekává a ta psychologie rozhodování o tom je, jako ty rozhodčí jsou už dopředu rozhodnutí o tom, že pokud tam je nějaká významná chyba, tak je to lepší. A to může fungovat samozřejmě i na lokální úrovni. Já jsem dlouho na lokální úrovni nezávodil, ani nevím popravdě, kdo teď rozhoduje konkrétně, jako znám samozřejmě spoustu rozhodčích a spousty z nich si vážím. No a pak, jako, když je to někdo, kdo třeba to nikdy nelítal, tak je velmi těžký vysvětlit, že některé věci třeba jsou jinak, nebo že si myslím, že třeba ve světě to vypadá jinak. Ale to nemluvím o ničem konkrétním. A samozřejmě, co se týče toho tvého dotazu, od kterého neutíkám, no já pevně věřím, že kdybych zalétal líp, tak ať mám letadlo Martina nebo svoje, tak dostanu doufám lepší známky, jako, což se na některých závodech třeba i povedlo. A povedlo se v té klasice být třeba chvilku vepředu. Samozřejmě Martin je výborný pilot, je bez diskuze, talent od Boha a já jsem rád, že v téhle zemi jako lítal, protože jak jsem řekl už v tom úvodu, byl to někdo, koho jsme všichni stíhali a chtěli jsme se dostat na podobnou úroveň a v tom Airisu to vlastně bylo pokračování toho, takže já si vlastně myslím, že je všechno správně. Já jsem za tu cestu strašně rád, moc jí vážím a myslím si vlastně, že to je dobře. Jako mě to vůbec nevadí. Jak si o tom, jak to lidi posuzují, jestli je člověk druhý nebo první nejlepší, jako jsem to já a já si myslím, že to lítám bezpečně, lítám to, protože to mám rád a že mi ve vzduchu dobře a dělám věci, které mě baví a jestli to je zrovna akrobacie, air race nebo triatlon, to už je jako jedno, ale tak nějak do těch věcí si moc nenechám povídat, to si asi zjistil, takže když budu mít chuť třeba dělat něco jiného, tak to budu dělat, já furt pevně věřím, že se vrátíme k air racingu, což je něco, co jsme načali v polovině a já v to opravdu doufám. Jinak bych do toho letadla neinvestoval, nesnažil bych se udržet sebe a letadlo v kondici a ten tým pohromadě. My jsme připraveni do toho naskočit zpátky, ty indicie tady jsou, že by se závodit mělo a já pevně věřím, že to někdo opravdu uchopí reálně a byť by to třeba mělo být až v roce 2022 díky covidu, byť se mluví o třetím kvartálu 2021 reálně o prvním závodě. Takže přesně ta parta kolem Hongkongu, Hongkong, Londýn, nebo potom nějaká ještě druhá skupina, která v tom aktivně pracuje, to uchopí a my se znova vzneseme. A jestli to bude inspirovat lidi do budoucna, kteří chtěli lítat a nějak jsme jim k tomu pomohli, budu jenom rád a ta cesta je fakt nádherná, z toho hrozně vážím.
Poslední otázka, Petře. Samozřejmě v dnešní době je těžké cokoliv plánovat. To si myslím, že je prostě pro všechny úplně šílené. Jako něco si naplánovat, říct, co bude ve třetím kvartálu a podobně, protože nikdo nic neví. Nicméně neví se, jak to bude s RSM, neví se možná i vzhledem k aktuální situaci v Aeroklubu České republiky, kde se dějí nové věci, změnilo se vedení a podobně, ale stále je tady na stole mistrovství Evropy v letecké akrobaci Unlimited v Břeclavi. Kdyby nebyl Air Race, dalo by se třeba uvažovat o tom, že by si, a byla by Břeclav, dalo by se uvažovat o tom, že by Petr Kopštajner reprezentoval Českou republiku v letecké akrobaci? Jo, tak určitě, pokud budu mít prostor, energii a bude mi to dávat smysl, tak je to možné, já to nevylučuju. Opravdu musím říct, že trénuju, není to tak, že bych letal 12 kempů ročně, to v žádném případě, takže samozřejmě nějaká jistá preciznost jako by bylo potřeba potom ještě třeba doladit, ale i v letošním roce, přestože žádné airshow nebyly a přestože nebyly žádné závody, tak já jsem absolvoval pár kempů s Klausem Schrottem právě v Německu, aby se člověk v tom udržel a aby jsme trénovali dál. Takže říkám, to není o tom, že já s něčemu jako straním nebo že něco nechci, to je prostě o tom, o těch prioritách, o tom, jak to cítím. Já jsem závodil tak dlouho, že v podstatě to, jestli letos pojedu nebo nepojedu, vlastně pro mě jako není zas tak důležité. Pro mě je důležité to, co byla ta priorita, a to je ten Air Race, takže nevím. No. Myslím si, že prostě teď dát místo mladším. Pokud někdo bude chtít, aby od nás ty žezla přebral, nebo aby jsme mu v něčem poradili, tak já jsem vždycky říkal, že jsem tomu otevřený. A pokud by se třeba naskytla skupina, kde těch lidí bude víc a bude tam člověk moct způsobit jako jakýsi mentor nebo někdo, kdo bude spolu závodit, tak rozhodně by mi to bavilo mnohem víc, než tam je třeba sám nebo s Martinem. Byť jsme kamarádi, tak je to samozřejmě vždycky lepší, když je ten tým velký a můžou si ty lidi pomoct. Petře, z žádné otázky si neutekl, abych ti musel dát trestný bod. Doufám, že to nebyl, i když jsme byli v té červené zóně, zasaž takový bulvár, nebo že jsem se neptal na něco, co by tě uráželo. Jo, na to jsem se nezeptal. Dá se na to, že je letecký akrobat, že je člověk letecký akrobat zbalit baba? No tak asi na to lidi jako ženský balí, no, tak já to neskoušel, ale asi jo, já nevím. Já jsem to na tý dlouho, takže ne, asi za mě, ale to je jak ze všim. No, vzhledem k reakcí některých divaček si myslím, že bys to zvládl, přestože to asi nemáš zapotřebí. To, aby jsme obhájili to, že jsme v té červené zóně. Petře, budeme se loučit. Děkuji ti za to, že jsi tady byl, a ještě, než se rozloučíme doopravdy, tak tě hodím tady do sola obrazovky a máš minutku jenom pro tebe a pro diváky Airzone TV. Já jsem primárně chtěl poděkovat všem, co si udělali čas. Chtěl jsem poděkovat všem, co nás podporují na naší cestě. Pevně věřím, že vám brzo budeme moct říct si nějakou novinu ohledně Airisu. Byť stále mluvíme v takových nejistých náznacích, tak je pravda, že vždy se něco ukáže, ale neposouvá se tak rychle, jak jsme očekávali, hlavně i z pohledu covidu. Ale já pevně věřím, že si uvidíme na Airshow příští rok, kde chystáme vlastně některé airshow s Edgem, některé airshow s Extrou, a pevně věřím, že nás covid letos nezastaví a že se brzo uvidíme už v normální době. Takže moc děkuji, kdo jste vydrželi, snad to nebyla velká nuda, a těším se na vás zase brzo na viděnou, snad už naživo. Mějte se hezky. Petře, děkuji taky a děkuji divákům, kterých ty říkáš dlouhé, ale oni nám neustále přibývají. To, přestože máme za chvilku 11, tak přibývají. I my se musíme učit, kdy vlastně s těmito rozhovory začít, končit. Je to i na vás. Napište nám nějaký komentář pod tímto videem. Já tady ještě, než se rozloučíme, protože už opravdu jdeme do finále, tak dám nějaké reakce. Velké díky, bylo to moc fajn. Zdravíme Kolkovi. Petr Mikeska, díky Petře, doma fandíme do budoucna. Děkuji.
Děkujeme. Jerry Žák, bavilo, díky hoši. Nástupy. Standa Plášil, parádní. Děkujem, Stando. Lenka Lemperová, bylo to super. Lucka Kremlíková, samý krásný holky, Petře. Krásný večer se super lidmi, díky. Vážím se toho moc, opravdu z toho vážím a to víte. Je to fajn, že tenhle sport jsme mohli aspoň trochu ukázat veřejnosti. Jsem z toho měl hroznou radost vždycky a věřím, že ještě bude příležitost. Já to totiž pořád jako nevzdávám a nikdy nevzdám. No. Ta naděje umírá poslední. Byť samozřejmě navázat na to, co bylo, bude složité, tak si myslím, že to pořád je. Budeme se loučit. Já moc děkuji za pozvání. Opatrujte se. Hezký Vánoce přeju, kdybychom se neviděli, neslyšeli s některými a já věřím, že brzo přijdeme s lepšími zprávami. Už bych vám je rád dal, ale ještě to chvilku vydržte. Dámy a pánové, prvním hostem talk show Semafor Airzone TV byl Petr Kopštajn, akrobatický pilot. Petře, děkuji ti moc, že jsi udělal čas. Já děkuji za pozvání, mějte se hezky. Takže krásný večer a dobrou noc. Dobrou noc, ahoj.